ty rychle projeli. Vystoupili. Jo, oni jedou k tomu shopu. Určitě. Jo, jsou tady, hej. Jdeme dál. Letí na střechu jeden. Přiletěl. A nevím, kde je ten druhý. Tam asi není. Jeden přiletěl na tu střechu, tak bacha. Na jakou? Stojí hned vpravo. Kámo, já mladý. Ty co bylo? Já jsem si nemohl, vyjde na tu střechu, co se... I'm here. Get ready to move. Au. Ne, já jsem ho noknul nahoře. Přijete mě zvednout. Mám ho. Jsou tam, jo, dobrý. Hej, kam je, já mu úplně zabagovanou hru, já ho nemůžu zvednout. Petře, čup. Hej, tady cápek. Chudák. Mně to taky nejde. Já ta... Je to kam úplně, baka, záda. Nejde mi to, ale nevím proč. Hej, tak to pojďte zkusit dovnitř. Down. Hej, co to je? Tak já prý musím do gulagu. Tak kámo, a mně to nejde, ty oživit. Nějakým. To je rozbitý. Jako, úplně to beta, no. Aha. Doufám, že dám ten gulag. Já jdu do vám. Je tady fun. Bacha, záda, záda. Jedová, aj. Já jsi prděl? Co já jsem dolů, tě? Jak mi smíl? Aj. Já čekám na oponenta. Můžeme mi zkus vedlou, já jsem to jenom hodně, jakoby hodně se mám nahytoval. Ale to je já jsem do toho dopadl. A je nahoře? No, nahoře. Zabil jsem ho. Ty mám na 5 kilů. Teď mi jsem tam, takže... Letím. Nevymutili jste mě, doufám. Jo. Já ne, ale. Jsou... Ne, to jsou mrtvoly venku. Aha, dej od koho. Bacha další. Nehejtoval jsem ho. A za ním hned taky další. Já už jsem jde. Vevnitř. Já jdu nahoru. Vevnitř je, jo. Tam to tam jsem. Už ti to jde. Kámo, já ho zase musí odejít, já mám pět. Sundal jsem ho. Nejde mi to. Nejde mi to. No tak si mě musíte asi vyskočit koupit. Nejde mi to. Nacha, ty jsou... A jedna. Kámo, já jsem tak nejetej. Nacha, skočíte mě koupit, neskočíte. To mám pěkně, teda možná dáš Petře. Aj! Kámo, co se děje? Vole... Bacha, možná jde se nahoru. Ne. Ale jenom se. Jde ty šildy. Ale to je... Ale tebe můžu oživit, tak jak to? Tak ho zvedni, ale. A to je viditelný. Bacha, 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 bacha. Oh. To už je. Zase dva kluci. Já jsem dva. Tak nás zkus rychle koupit. Bo jak vyslobení nebou fightit spolu. Kámo, to je se sprděl. To je outplay, to je outplay. Yeah. To bylo aj. Musíš řídit pořádně. Já jsem se koukal v závě. Tak jeď sem.
do toho storage townu do obchodu. Ne? To prostě takové šipy. To ze všechno. Počkej. Nebo nás kup tady a my doletíme. Jo. My musíme pro ten loadout asi rozhodně. Kdybych věděl, kdo to je. Ten obchod je, myslím... Nahoře, já vím. Medic! Jo. Medic! Tam jsou schody vlevo. Já vím, tady jsme hráli včera ten... to Blood Money, ne? Jo. Díky tomu, no. Medic! Bacha. Nefajti, Petře, kup nás. Jo, co na tom nechápeš? Dobrý. Dokud oni fajti, tak je nech. Ammunition box bys mohl koupit pak. Jdeme pro ten loadout, nebo kam? Ale to můžem. Já s tím jdu. Mám ten munition box. Hej, a jestli mě zase nebudeš moc vednout. Kámo, ono to nefunguje. Já jsem fakt rozbitej. A on utratil všechny peníze. Jo. Kámo, ono je to v prdili. Já jsem tak nejde. Hej, tady ta hra je zabugovaná, ta bez já mám... Já mám nastavený autopadák a on se mi neotevře. Tě předběhnu. Hej, ale mě nejde ani zavolat o pomoc. Tři tam jdou. Jaj. Aha, jdu do gulagu. Já to se jdu podívat. Hej, proč mi nefungují šipky? Jo, načítá se další hráč. Fight to earn redeployment. Fight on. Ale to, co tam bylo teď za přetlaky. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Kámo, tohle to prostě pak něco lidi, kámo, jsem jaká šilová. Time to earn your freedom, soldier. A hlavně, kdyby mě šlo zvednout. No, to se nepokl to. Nice. Jako o kousek. Viděl jsi to? Jo. No ale já teď nemám big gun, že jo? Můžu se postarat. Já jdu do zóny. Tak musíš letět do pryč. Jdu pryč, tam na mě vyběhne celý.